Třetím hostem je mladá sportovkyně. Je to krasobruslařka, která krasobruslí ve dvojici se svým bratrem. Jo? Takže dovolte, abych pozval úspěšnou krasobruslařku Natálku Tašlerovou. Dobrý večer. Tak vás tady vítám. Jsem rád, že jste dorazila. Tak let už je všude rozpuštěný, ne? V Itálii bohužel ne. Ano. No tak to bychom rovnou tím mohli začít, že vy teda jste z Brna, že jo? Ale v Brně nežijete? Tam není dost ledu? Tam je to zabraný hokejistama, no, tak jsme museli jenom. Takže je to problém, že pro vás krása... Komentáno, co se dá dělat. Jo? A čili, no jo, ale tak to už jste mohli tak 2 měsíce bruslit, protože... Víte, na co narážím, že jo? No jo, dobře. Ale tak, žijete v Itálii. Jako větší část roku? Víceméně, no. Vracíme se na Vánoce a pak na 2 týdny, když máme volno. Ano. Já bych, můžu vám říkat Natálko, určitě. Není to takový familiární, jo? Natálko, já musím říct, nebo chci říct, že... Vy jste taneční pár s bratrem, jo? A že já si myslím, že od dob sourozenců Romanů, že tady takhle jaksi dobře rozjetej taneční pár, že jsme neměli. Víte vůbec, kdo to byli sourozenci Romanovi? Jo, někdo vím, vám to říkal? Vím. S paní Romanovou jsme se potkali osobně na závodech. S paní Romanovou jste se dokonce potkali. Tak to byli mistři světa. Vy jste současně v této době s bratrem na světě 8. Osmý. To je velký úspěch a to jste mohli být ještě vejš, kdybyste na tom mistrovství světa, nebo co to bylo, tam jste něco zvorali, že jo? Evropy, no. To bylo mistrovství Evropy? Evropy? Ano. A tam jste mohli být na bedně? No, chyběl nám kousíček na to třetí. Musíte kvůli Danovi trošku hlasitěji, protože on jak je starší, jo? Tak... Nesváděj to na mě, ale... No. Co jste tam pokazili? Já mám pocit, že nějaký pucle jste zkazili. Nebo co? Ne, my jsme dostali -1 bod za delší hudbu, protože já už jsem se radovala dřív, než jsem měla. A tím nám vlastně strhli body, no. Za to se strhávají body? Jo, vlastně. Ale konkrétně při té jízdě nějaký, jak se tomu říká, pucle, nebo se tomu říká, vy jste to sama říkala, já jsem, kdybych neskazila ty... Twizzly? Co to? Twizzly, to Twizzly. Jsou takový otočky na jedné noze. Aha, pucle jsou něco jiného. Ano. Čili otočka, a vy jste to zvorala? No, trošičku. Já vám něco řeknu. Já si myslím, a neumím si to představit, že to je opravdu teda náročný, protože vy musíte, když tančíte na ledě, dělat všecko stejně. Jak je to možné? Tak trénujeme, no. Ale jak je to možné, že stejně? Teď na sebe nekoukáte, ne? Teď... Ale jo, koukáme. Co? Koukáme. Koukáte, ne, tak učíte se vlastně je to cítit je... toho druhého člověka za váma, no hlavně. Takový to periferní vidění. Ano. A teďka vy ten tanec pojímáte, to musím říct, velmi temperamentně, že jo, za to je hodně bodů plus, že jo? Samozřejmě. No. A pak, když uděláte hapala, tak vám to prominou. No, ještě ne. Ještě ne. A jak to děláte, že teda jste stejný, jako se držíte a třeba se štípnete, že teďka a točíme se, nebo... Já to nevím. Někdy. Brácha rád mluví někdy, ale jako, dejme tomu, je to prostě nacvičený, to si fakt jako zvyknete vlastně. Ono to trvá, než se ten pár sjede. A čeho se držíte? Jako ty hudby? No jasně, hudby. Se držíte? Jo. Takhle. Já myslím, že to je choreografie, takže i kdyby vám vypnuli hudbu, tak jedete dál? Taky, ale je to hlavně složený na hudbu, no. Ano. Váš bratr... Já nevím, jak on to řekl. On vám, myslím, řekl, že jako tancovat jako na tom ledě se sestrou, že to je opravdu oprus. Řekl to? Nebo... Vidím, se tam směje. Řekl to. No jo, tam, že si nosí. Neřekl jsem to já. To je brácha. A jo, no tak já tady o vás mluvím a... Já se omlouvám, že jsem vás nepozval oba, ale já jsem měl možnost volby buď mezi vaší sestrou a váma, a tak jsem se rozhodl
protože víc židlí tady není, chápete to, takže i když jste pár, vy byste se možná neto... Tak to je bratr. A to je radost, že jo, se sestrou tancovat, co? Jo, stačí kejvat nebo kroutit, jo? No takhle. Nevím, jak to je, protože někdy spolu vytvoří taneční pár krasobruslařský i lidi, kteří nejsou sourozenci, že jo? Třeba spolu chodili, byli partneři. Takový jsou. Díky bohu, že my to nakonec nemusíme řešit, protože když se pak rozejdou, tak to je... A to já jsem právě chtěl říct. A oni se třeba rozejdou a pak spolu jezdí dál. Mm-hmm. A to... Ale moc dlouho to nevydrží. Moc dlouho to nevydrží, že jo? No. Mm. Já se na nějaký takový pamatuju. Ta nenávist těch na lidi přímo strašila. Ještě pak, když se někdo najde dalšího partnera, tak to je ještě lepší, no. Takže tam s nima jezdí třetí, nebo co? Já myslím, jako, že private. Jo, no tak je, většinou se lidi rozhodují kvůli tomu, že někdo z těch dvou si najde někoho jiného. A vy máte nějaký, abyste neměli s bratrem ponorku, máte nějaký systém, jakože na ledě a tohleto a pak si jdeme každý po svým? Snažíme se, teď už tam spolu nebydlíme, dřív jsme spolu i bydlívali. Ano. A máme na to odborníky, mentálního trenéra a i trenéři nám pomáhají, takže je toto. Ale musím říct, že... S čím vám pomáhají, aby nebyla ponorka? S hlavou. S hlavou. Ano. No. Hele, už se hlásí za prachy. To jsou krasobruslaři, to ty vůbec nevíš. A náhodou co... něco, co říkal, je pravda. Jo. Dobře, takže oni vás učí jako mentálně, takhle to řeknu, co já si myslím. Pak řeknu, že dejme tomu vy, uděláte hapala, no. Jo? Ale vy musíte mít hlavu nastavenou, takže nesmíte si zakroužit hlavu, to jsem blbá, teda, nic takového. Usmívat se, jako kdyby, že jo, trošku máte mokrej, že jo. No, možná, tak záleží, jak moc spadnu, že jo. Říkal jsem, že jste teďka osmý na světě. Určitě si dáváte, to si sportovci dávají, takový ty výkonnostní cíle, že třeba příště, co je teďka příště, no olympiáda, ne, tam už jste byli, že jo. Mm-hmm. No, ani nevím, kolikátý. 16. 16. No, já vím, proč to radši nevím, že tam jste zvorali asi všecko, ne? Ne, právě, že to právě bylo po velmi dlouhé době, kdy se český pár kvalifikoval do finále a umístil se. Jo, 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 jo. Takže jste byli 16. čili jako, bereme to jako úspěch. Ano. No, dobře, tak to byla poslední, byla úžasný 16. místo. Ale olympiáda, já ani nevím, kdy a kde teďka bude ta další, jako abych řekl, že se na ní připravujete. Kde? Miláno. Miláno? Mm-hmm. Tak vy vlastně nikam takže nebudete doma, odjíždět? Mm. Že jo? A to bude v kterém roce? Pace 26. 26? Mm-hmm. No. Natálko, musím říct, že vy jste mě před začátkem říkala, že máte obavu z jedné jediné věci. Že tím, že žijete v té Itálii, takže vám tam občas vlítne nějaký anglický slovíčko? No, už se stalo. Zatím vám tam nic nevlítlo, jak to? Ten swimming pool, ten bazén, jsem se nevěděla. Ale to není nic anglického. Dobře. To vědí i seniori, co to je. Swimming pool. Ale tak to, jako já jsem čekal něco, že furt se budu ptát, třeba tady přijde mladýho, co říkáte, že nerozumím, nejsem angličtí. Tak jako je to dobrý. A italsky tím pádem taky musíte mluvit. Italsky rozumím, ale nezní to dobře, když mluvím italsky, takže spíš ne? Jako... No, když to okolo sebe všechno slyšíte, tu valštinu, jsou taky temperamentní, jo, ano. Jako spíš ta angličtina a teď i ruština, no. Ano. A ještě poslední věc, ale nemusíte mi na ní odpovědět. A to znamená, že by když s bratrem žijete zvlášť, takže tam trpíte s teskem. Nebo pobaví vás někdo ve volných chvílích? Jo, jo, já, jo? Já jsem tam našla spoustu kamarádů. Výborně. A... Italů. Jo, taky. Jíčka, jo. Jsou temperamentní jako vy. Jste taky temperamentní. Pod váma ta je let, Natálko, když jedete tamhle s bráchou. Takže máte kamarády? Jo, mám. Itali, takže parta tam je, ne? Všecko krasobruslaři? Ne, právě jsou i jako zvenku toho krasobruslařského světa, ale je
dejme tomu, že každý den krasobruslaři a víkend se snažím úplně vypustit, aby... Od toho sportu. Jo. Jasně. Ale to jsem se trošku jako vybočil z toho, co jsem se chtěl zeptat. Příště je tady mistrovství světa. Co před váma je? Na co teďka děláte volnej tanec? Říká se tak tomu? Jo. Volnej krátkej a volnej. No je krátkej, to je hned pryč. A pak je volnej. Jo. A to teďka chystáte? Teď se vlastně chystá novej. Novej volnej program. Po sezóně, která končí v březnu, tak ano. By měla být pauza. My jsme ho teda ještě neměli. Ano. Ale snad brzo už bude. A vlastně zkouší se nový triky, zvedačky, nový programy, vybírá se nová hudba. Ano. A na každý rok vlastně ten krátký program, který je rychle pryč, tak ten je předepsaný vždycky. Letos jsme měli latinu, příští rok máme osmdesátky. A takhle se to vlastně mixuje a musí se vybrat právě. Je tam i povinný tanec, že každý pár musí předvést tu povinku úplně stejně a za to se pak dostávají taky body. A takže teď jsme v takovým jako... Mezi stádiu, takovým. No a ten výkonnostní cíl je co? Tak bavíte se o tom s trenérem? To rádi bychom, dejme tomu, byli do nějakého, a teďka nevím. Dáváme si. A teďka nejbližší je to co? Byste rádi, tak teďka jste osmí celkově, něco jste tam, ty pucle jste tam pokazila, teďka si na to dáte bacha, že jo? A rádi byste co? Tak rádi bychom potom až v lednu na mistrovství Evropy už se dostali na nějaký ten stupínek. Na bednu. Ano. A na světě, tak zase co nejblíž k tomu stupínku. Co nejblíž stupínku. Tam je to trošku a tam náročnost. Nahoře, myslím, jsou nějaký Američani, že jo? Jo. Japonci? Ne? Japonci ne. Ale vy jste jako poslední... To jste v Japonsku? Jo, byli v Japonsku. Ano. Ano. Byli za náma. A tam jste měli dokonce, to jsem se někde dočet, standing ovation. Jo. To znamená, že stáli ve stoji Japonci. Stáli, no, a bylo to skvělý. Oni jsou mrňaví, to se nepozná, jestli... Ale bylo tam 25 tisíc. 25 tisíc Japonců vstalo, jo, a standing ovation, no, protože tím svým temperamentem brácha, ten se drží tak jako správně, že jo, tak jako, co? Tak říká se, že ta holka je ozdoba toho tanečního páru. Čili teďka máte výkonnostní cíl? Dostat se na bednu a na Evropě? Mm-hmm. A ve světě? Co nejblíž. Co nejblíž, nechcete to tak křiknout. Tak ať vám ta vaše přání vyjdou a my vám budeme držet palce. Díky. Natálie Tašlerová.